Ale teď klid v tom četu lidi, Já jdu podpořit svoji novou oblíbenou YouTube streamerku Denisu. Aha, ona jde zrovna volat. Dobře, tak počkáme. Teď mi někdo poslal uh, donate, McCitrone, 50 korun. Ahoj, Denis, jsi mě neznašil, Kdyby yes. kdybys někdy chtěla poradit s čímkoliv ohledně YouTube streamu, napiš na IG. Vysílám tu skoro dva roky rád poradím. Děkuji moc, McCitrone, děkuji moc. Wow. Je to tebe milé. Toto je Multiverse of Madness, tohle je ten mnoho vesmír co nám slibovali. k Citrona, děkujeme za donaty. Jo jo, my si za to koupíme tu trávu příští týden, že jo? Cože? Dětka, my Citronovou se mordli, trávu, já doufám. Zpěrný, že se že jo? Prostě. Že jo? Citron psal, že doufá, že ta tráva bude citronová, tak... No ano. Určitě bude, Lemon hay tráva je dobrá tráva. Ale ne! No, co z toho plyne? Neberte drogy a svým streamerům nekupujte drogy.